Dnešním charitolku nás bude zajímat služba, pomoc, naděje a pochopitelně i charita. Charitního stanu na Velehradě zdraví Kateřina Rožová a zdravím vlastně pana domácího, kterým je arcibiskup olomoucký Josef Nuzík. Dobrý den. Dobrý den. Pane arcibiskupe, vy jste se vlastně na jaře stál olomouckým arcibiskupem 15. metropolitou moravským, takže sem poprvé přijíždíte z téhleté nové roli. Je to jiná cesta? Vnímám, že to je jiná. Já to uvnitř ani tak nevnímám, ale z těch reakcí, jak se pohybují mezi věřícími a mezi poutníky tady, tak to vnímám, že oni mě vnímají nějak jinak. Jaké to je vidět, řeknu ohlasy, ale ty reakce, tu blízkost vašich, možná nejenom vašich diecézanů, ale vůbec lidí, kteří sem připutovali? Určitě je to důležité, potřebné, je to milé, protože když si, já se snažím všimnout, někdy vyjdu já dřív a jindy zase někdo reaguje. A je to, myslím, že vzájemně takové obdarující a pozbuzující, že jenom to, když se zeptám, odkud jste, a nebo to jsou vaše děti, a že tam začíná jakýsi ten lidský kontakt. Činnost vašeho předchůdce Jana Graubnera, konec konců i dalších předchůdců na biskupském stolci, byla hodně úzce propojena s charitou. Jak to máte s charitou vy osobně? Jak je vám blízká? Máte pravdu v tom, že opravdu otec arcibiskup dělal charitu naplno a dělal ji sám. Pro mě to zůstávala oblast, kterou jsem vnímal jenom okrajově. A po jeho odchodu do Prahy stále více ty dveře charity se otvírají a jsem za to rád. Nechce to samozřejmě, protože charita i v naší arcidiecézi je velkou službou a má stovky zaměstnanců a nese to sebou také potíže, ale také radost. A vždycky, jak to říkával svatý Ignác, tam, kde jsou problémy, tam se děje také něco velkého, tak to platí o tom charitním díle. S charitou se pojí tříkrálová sbírka a ona je úzce spojena právě s vaší arcidiecézi, kde se dá říct, že to všechno vlastně před 25 lety začalo. V lednu se rozjede ten zmíněný 25. ročník. Tak mě zajímá, přemýšlel jste někdy nad tím, proč je tak oblíbená mezi lidmi, čím to je? Asi to získalo srdce lidí, jednak to, že vnímají, že to, co se nějak prohlásilo, k čemu ta sbírka slouží, takže tomu tak je. Já pamatuju za ty léta, že bylo hodně těch hoaxů, které běžely etérem, ale nenašli slyšení, protože nebyly pravdivé. A takže je vidět, že opravdu, že charita tu tříkrálovou sbírku dělá proto, aby pomáhala. A toto vnímám, že je, a potom také, že není to jenom nějaká sbírka, kterých máme během celého roku v každém městě desítky, ale že tam je to poselství, přece jenom poselství o Kristu, poselství, jak našli tři zajištění lidé, mudrci, jak našli cosi, co jim chybělo v životě. A věřím, že i v tom tříkrálovém koledování tento duchovní rozměr a jakýsi rozměr víry a šíření evangelia je. Jak na něj slyší česká společnost? Ptám se, protože se opakovaně o ní říká, že je ateistická, že příliš nefandí církvím, ale to, co říkáte vy a ta zkušenost tříkrálové sbírky přece ukazuje trošku něco jiného. Jak to vnímáte? Ano, vnímám to, máte pravdu v tom, že když se řekne církev a když se tam dá jenom ten náš systém, tak je to tak, že to je odmítavé nebo takové nejisté jakési vycházení a vnímání. Ale s tím samotným, co nabízí církev, s tím poselstvím o smyslu života, o hodnotě člověka, tak to je blízké lidem. Já si to uvědomuji mnohokrát na těch právě veřejných událostech, ať už je to třeba setkání po nějaké vernisáži, při koncertech, že lidé a ta lidská duše žije té víře, jak to říkal už Tertulian, nějak otevřená, že to podvědomě hledá každý člověk. A proto vnímám, že instituce ne, církevní to tak bývá v té společnosti, ale to, co hlásá, tak ano, protože kolikrát fakt mě někdo řekne třeba i po nějakém krátkém slově na úvod nějaké výstavy, nebo když jsou slavnosti města. To bylo zajímavé, co jste říkal. Takže hledá, nemá rád asi ten dnešní člověk tu instituci jako takovou, ale to poselství ano. Jaká je vaše zkušenost, co se týká těch, kterým je pomáháno, těch potřebných? Přibývá jich? V čem jsou ty potřeby třeba jiné, než byly před 25 lety? Já vnímám, že
je tu určitá skupina těch, kteří hledají tu pomoc materiální, ať jsou to třeba lidé bezdomova, ty, kteří se dostali do různých osobních bankrotů. Tam to myslím, že aspoň co vnímám kolem naší olomoucké charity, tam to trošku narůstá ten počet, i když je tam skupina lidí, kteří si zvolili možná takový svůj jakýsi životní styl free, bez nějakých zásad, které v té společnosti běžně se drží. Ale co vnímám, takže přibývá víc těch lidí, kteří se dostávají do psychických potíží, lidských, různých, které pramení ze ztroskotání životního. A jsem rád, že charita neumí jenom tu domácí péči ošetřovatelskou a zdravotní, ale že má hodně těch vrstev pomáhat právě i tam, kde je zraněná duše, kde člověku jak se zhroutil život. My se scházíme na Velehradě v rámci Dnů lidí dobré vůle a já budu chvíli citovat čísla. Tak letos jde o 25. ročník, vybralo se přes 26 milionů korun na podporu různých pomáhajících projektů, účinkovalo zde přes 100 interpretů a prošlo přes 654 tisíc návštěvníků. Tak pane arcibiskupe, co myslíte, jsme národem lidí dobré vůle? To určitě, že nejenom ta čísla to ukazují, ale opravdu i to, že v různých situacích, kterých za těch 25 let jsme prožili a hrála v nich důležitou roli také charita, ať už to byly povodně nebo různé ty humanitární krize, naposledy vlastně Ukrajina, tak se ukazuje, že to české a moravské srdce, slezské srdce, že umí reagovat na tu potřebu, na to, že jiný se dostal do nouze, do tísně. A ten věřím, ale že by to i ty dny lidi dobré vůle jednak ukazují, podívejte, co se z dobré vůle lidské podařilo vybudovat a co se dělá. Ale také to nějakým způsobem nás, je to jakási prevence, že až přijde zase jiná situace, budeme rádi, když na to zareagujete. Takže i v tom, v rámci těch Dnů lidí dobré vůle, kde vystupuje nesmírně mnoho těch, kteří tuto dobrovolnickou, neziskovou obětavou pomoc prezentují a ukazují, že to je jakési vychovávání i té společnosti, ať už věřící nebo nevěřící. Velehrad je místo, kam lidé putovali po celá staletí s různými radostmi, ale také obavami a nadějemi. Čím si vy osobně vysvětlujete, že tohleto místo vlastně překonalo všechny bouře věků? Asi každý národ má místo, které může nazvat a spojit se svými kořeny. A u nás asi bychom nenašli jiné místo. Máme místa, která zasahuje, mají genius loci, jako je třeba u nás svatý Hostin v diecézi, nebo nedaleký Probodov, Maleniska, Uzlína, ale Velehrad má jak ty kořeny, které jsou spojeny s kulturou, které jsou spojeny s tou státnosti naší a jsem za to rád, že můžeme označit jakési místo a způsob, kterým nám nějak zobrazuje a prezentuje Velehrad. Dnes jsem byl na nedávno otevřené klenotnici tady na Modré a překvapilo mě, že takhle vnímá Velehrad také turista, Velehrad i tu Modrou. A tam pěkně zaznělo, když mě provázeli dneska tou expozici novou, že dokazují i ty archeologické vykopávky, že skutečně svatý Cyril a Metoděj přišli do doby, která byla ještě, Morava byla zasažena jak pohanstvím, tak tu už byly prvky křesťanské. Ukazuje to právě způsoby pohřbívání. A to, že z toho vyrostlo ta Morava, která potom byla Morava spojená s vírou, kterou přinesli v českém moravském jazyce svatí Cyril a Metoděj, to možná souvisí s tím, že opravdu je tu něco, co dává také tomu našemu prožívání víry jakýsi směr a zároveň ty kořeny. Pane arcibiskupe, vaše arcidiecéze má vícero krásných poutních míst. Kam se rád vydáte vy sám?
Já chodím na vzpomenutý svatý Hostýn, bývá to místo, kde bývám během roku nejvíce jako hlavní celebrant, ale rád se vydávám také třeba na ten vzpomenutý Provodov nebo na nedaleký svatý Antoníček a nejraději mám, když putuji opravdu inkognito, když jdu v turistickém oblečení s šiltovkou nebo s šátkem přes hlavu, abych se tolik nepotil, a když usednu někde do lavice a jsem tam opravdu jako jeden z poutníků. Říká se, že významně přibývá lidí, kteří mají právě odvahu a chuť vydat se na pouť nebo putování. Co myslíte, proč to potřebujeme? Co hledáme? Asi je to o tom naladění lidského srdce, že tím, jak se vydáváme na různé i výlety, tak člověk chce něco nově vidět, co ještě neviděl, že pořád s tou nadějí, že mu to něco přinese. A u té pouti je to navíc spojeno opravdu s tím putováním. Já jsem sám překvapen, že i z toho mého okruhu, třeba rodiště, že mě někdo řekne, byl jsem třeba v Santiagu. A já bych toho člověka nikdy nečekal. Třeba jsou to někdy lidé, kterým se i rozpadlo manželství, kteří ten život nemají lehký. A to ukazuje opravdu, že ten člověk hledá co si víc, co najde právě tam, kde nemá ten komfort domova. Na tom poutnictví dnešní mě nejvíc překvapuje to, že je tam ta pěší chůze, je tam horko, je tam to společné ubytování a přesto, když to ti lidé potrhnou, tak musí říct, že byl to hluboký zážitek a co si mě to dalo. A vnímám, že to, co se na poutích odehrává, nejde jenom přes mysli, ale jde tedy jde více v té rovině srdce. A řekne to taky něco o mně samotné? Určitě. Tam je to s tím spojené, jednak ta nejistota, tak jak já třeba, když se vydávám někdy i na svoji turistickou cestu třeba na Lysou horu, tak vždycky, když stojím pod tou horou a vím, že mě čeká 900 metrů nahoru, tak si říkám, dám to dnes, jsem unavený, je venku horko nebo prší, a takže takovou tu nejistotu člověku to sdělí a tu nejistotu, která nevím, dojdu do toho cíle, a myslím, že i to, že to poutnictví nás vlastně učí k tomu, abychom neviděli ten život tak úplně jistě a samozřejmě. Už víme, že rád putujete, že se rád procházíte, ať už na poutní místa, tak i turisticky. Vy jste ale člověk, který má tak trochu v popisu práce lidem kolem sebe předávat víru, naději, lásku, povzbuzovat. Tak z jakých dalších zdrojů čerpáte? Odkud berete? Určitě to je modlitba, že ten můj život není stereotypní. Má různé výkyvy od toho, kdy ten den začíná a kdy končí a jestli je naplněný normálně nebo je přeplněný. A s tím souvisí také ten prostor, kolik je člověk, tedy já, kolik jsem schopen nějak věnovat třeba tichu nebo modlitbě. A když mám za sebou třeba víc takových dnů, 2, 3, 4, tak vnímám, že potřebuji ticho, že potřebuji být sám. A to jsou ty chvíle také pro mě, kdy čerpám, kdy jsem třeba v kapli, anebo také někdy je to čerpání zase naopak, že vezmu do rukou knihu duchovní nebo i nějaký rozhovor a čtu ji ne proto, abych v ní hledal inspiraci, ale čtu ji proto, abych občerstvil svoji duši. Takže toto je takové to domácí čerpání a pak určitě také setkání. Když mnohokrát se mě, protože těch setkání i pracovních je velká řada. A někdy, když vyjedu někam a zase se s tím prostředím a lidmi novými setkám, tak i to je pro mě zdroj jakési i zpětné vazby, i občerstvení a jakéhosi také nového obohacení, které stává se pro mě tím pramenem, z kterého čerpám. I v rámci Dnů lidí dobré vůle, i v našem běžném životě se potkáváme s těmi, které mají různá trápení, kteří možná prochází těžkými životními zkouškami. A ta tíha může být různá. Konec konců stačí se kolem sebe podívat. Můžu vás proto na závěr požádat o nějaké poselství nebo povzbuzení pro ty, kteří nás právě teď poslouchají a čekají na pohlazení nebo vlídné slovo? Byl jsem dnes dopoledne na přednášce, která mluvila o životních krizích. A byl tam takový pěkný příměr a dokonce to bylo i nakreslené,
že někdy milí televizní nebo milí diváci a posluchači tohoto blogu, že někdy se člověk dostane do jámy, jakoby do klepa, který znázorňuje ty konkrétní situace života, které jste třeba i vy prožili nebo prožíváte zrovna teď. A já bych vám moc přál, abyste vnímali i třeba skrze tu službu církve, skrze nějakou homilii nebo knihu, že chce k vám někdo sestoupit, kdo vám chce říct si, já vím, že to máš těžké, nechci ti dávat radu, ale jenom ti chci říct, že jsem blízko tebe. A toto mě oslovilo a to bych rád také tlumočil vám všem, kteří třeba teď prožíváte ve svém životě jakési období šedí a zatmění slunce a vnitřní takový chlad, abyste zakusili tu blízkost někoho, kdo vám jenom ukáže, nejseš v tom sám, a určitě také přijde doba, kdy z této doliny vyjdeme. 23. žalm, který je považovaný v Biblii za nejkrásnější, tak mluví o tom, že i kdyby šel temnotou rokle, že někdy musíme projít ty rokly, a tak ať i vy poznáte, že jsou tu lidé, ať se vám dostanete lidské pomoci, ale tu také Bůh, který nás chce těmi roklinami provést. Já vám velmi děkuji za vaše vlídná a povzbuzující slova. Naším milým hostem byl olomoucký arcibiskup Josef Nuzík. Děkuji. Rádo se stalo, všechno dobré. Všechny vás zdraví Kateřina Rožová, příště naslyšenou.